Dobrá. Tak jo, tak ahoj, já vás zdravím na posobotě. Já jsem tady před minulou posobotu měl přednášku ohledně sentry a logování různých logů z aplikace, vyhazování si různých chyb, například z tracy, nějaký exceptiony, nebo případně nějaký vlastní chyby pomocí monologu a tak dále. A vlastně tak to je byl jakoby jeden stack, který používáme třeba u nás v pecce. Jo, to jsem vlastně ještě neřekl, takže já jsem vlastně hlavně PHP vývojář, ale teď už vlastně poslední 2 roky se hodně věnuju DevOpsu. Hraju si hodně s Dockerem, Kubernetes a tak dále. A takže v minulém jsme si ukázali teda stack ohledně Sentry a vlastně ještě jeden stack, který používáme, tak je právě ELK stack a já bych vám dneska rád ukázal vlastně, jak ho používáme a co vlastně se pomocí něho dá odhalit. A vlastně moje přednáška má podtitul Markeťáci útočí, tak si ukážeme, proč a jak markeťáci útočí. Takže jdeme na to. Já si nejdřív projdu tady trošku slajdů. Takže ty logy. Takže máme nějaký teda aplikační. Ty jsme si prošli minulé, může to být exception, nějaký exporty, importy, to už jsem říkal. A pak máme systémový. A to je například ten, může to být syslog, kam se logují věci ze systému, můžou to být logy z cronu, případně supervisor, třeba když máme nějaký démony na serveru, nebo samozřejmě, a to pro nás jako vývojáře webových aplikací převážně nás zajímá hodně, je vlastně log Apache. Apache má standardně většinou 2 logy, a to log access na přístupy a error na chyby, třeba z PHPčka, když budeme v tomto rybníčku. Standardně se ty logy logujou do složky v Linuxu do varlog a příslušná složka k příslušnému programu, takže například to může být varlog apache lomeno access.log. Tady vlastně pod tím vidíme nějakou ukázku toho zápisu v tom access logu, kde vlastně ten si vlastně spolu postupně projdeme. Takže na prvním místě vlastně máme klientskou IP adresu. Je to vlastně IP adresa, ze který se připojuje ten klient na ten náš web. Samozřejmě to nemusí být konkrétně jeho IP adresa, je to veřejná IP adresa, ale může to být samozřejmě poskytovatele, která může být sdílená a tak dále, pokud nemá placenou. Ale prostě je to nějaký částečný identifikátor toho uživatele. Pak tam samozřejmě máme teda datum, kdy ten konkrétní daný request proběhl, což je taky celkem důležitý. Následně je tam vlastně informace o tom, na jaký konkrétní stránku, soubor, cokoliv ten dotaz byl položený a jakou metodou. Takže tady vidíme, že metodou get na nějaký PNG obrázek na WordPressu. Vlastně vidíme tady, jaký HTTP protokol byl použitý, že tady byla jedna jednička. Máme třeba ještě že HTTP protokol 2. Je to vlastně dobrý data informace třeba k tomu, že vlastně víme, kolik třeba trafiku teoreticky, když budeme analyzovat, kolik nám třeba chodí tady s tím protokolem a s tou dvojkou, abychom se podle toho nějak zachovali, mohli upgradeovat a nezařízli nějaký lidi, který třeba zaříznout nechceme. A pak tady máme magický číslo 200, tak to samozřejmě mnozí z nás známe a máme ho rádi. Je to HTTP kód, takže tady se očividně všechno podařilo. Pak tady vlastně máme, jakoby já tomu říkám client context, je to vlastně ta stránka, protože to vlastně, jak vidíme, tak ten request byl na obrázek, takže to je vlastně ta stránka, ze který byl proveden ten request na ten obrázek. A v neposlední řadě tady máme vlastně user agenta, což je vlastně nějaká informace o tom, z jakého zařízení se ten uživatel připojil. Takže tam tady v tom místě třeba bychom viděli, že to se jedná o Google bota nebo nějaký jiný, třeba Ahrefs bot a tak dále. No a teď se nabízí taková otázka, jestli vlastně tyhle ty data jsou nám k něčemu. A já mám na to jednoduchou a stručnou odpověď, určitě ano. Ty data jsou nám k něčemu a my si v průběhu dnešní přednášky ukážeme, k čemu nám jsou a jak s nima naložit. Takže co nám vlastně taková ta analýza toho access logu může přinést? Takže určitě
Tím, že tam máme IP adresu, tak si můžeme vylistovat nejčastější IP adresy, které na nás chodí. Tím pádem vlastně můžeme odhalit nějaký jako crawlery, třeba nějaký vykrádání webu, nebo nějaký třeba Google bot, že k nám chodí častěji, než je zdrávo a tak dále. Případně i nějaký útok, ale tak ten se většinou projeví i jinak. Samozřejmě tím, že tam máme HTTP kód 200, tak tam máme i ostatní kódy 500, 404, 301 a tak dále. Takže my jsme vlastně schopni i určit procentuálně třeba, kolik requestů z toho celkového počtu bylo chybových, kolik jich bylo na 404. A můžeme mít nějaký průměr a když se jako abnormálně lišíme od toho průměru, tak najednou můžeme zjistit, že se něco stalo. Když jsme třeba vydeployovali verzi, která je chybná. Jo? Udělal jsem úpravu třeba v routeru, byť to by se mělo odhalit hnedka, ale prostě to prošlo testováním a neodhalilo se, šlo to do produkce a teď prostě všechny kategorie třeba nefungují, protože prostě chyba v routeru. Takže najednou ten nárůst těch 404, rapidní, samozřejmě v tom access logu, určitě nikomu ho bouchne do očí a bude se to nějak řešit. Samozřejmě tam teda vidíme, můžeme si spočítat počet requestů pro konkrétního vhosta. To je v případě, že máme na serveru více do aplikací, protože servery můžou být sdílený. Ne každý klient má finanční možnosti na to, aby si vlastně zaplatil celý server, takže se dá počítat, že třeba konkrétně jeden server, teda jeden klient je opravdu o dost náročnější než ostatní a tím pádem je důležitý, aby se třeba už opravdu osamostatnil. A samozřejmě v neposlední řadě je tam možnost Kibana má možnost vlastně lokalizace těch IP adres, takže my jsme vlastně schopni hnedka v nějakém přehledu vidět, kolik třeba lidí přichází z České republiky, kolik ze zahraničí a tak dále. A zase můžeme z toho usoudit, jestli ty requesty jsou v pořádku, nebo když tam je prostě 90% requestů v nějakém čase z Ruska, tak to asi nebude úplně to pravý ořechový. No, a teď je teda otázka, jak ten access log jako analyzovat. Tak jako mnohé by možná napadlo třeba něco takového. Jo, je to prostě, katnu si ten access log, který pokud ho nerotujeme, tak může být opravdu hodně velký. Samozřejmě základně se nastavuje nějaký rotování, takže dáme třeba poslední den, i tak to může být dost dat. A pak tedy uděláme takovouhle magii a vypadou nám z toho requesty za minutu. No, tak jako děkuju, nechci. To samé vlastně v bledě modrým. Pokud chci konkrétní IP adresu třeba. Je to takový, jako, že se zabodnu prst do toho access logu a řeknu si, hele, tady ta IP adresa se zdá, že tady moc krát. A taky zkusím se podívat, jestli fakt náhodou mi nebombí víc než je zdrávo. No tak to se mi taky nelíbí. No a od toho tady právě přichází ten náš ELK stack, o kterém tady dneska chci mluvit. Postupně si to projdeme a řekneme si vlastně, proč to chceme. Takže tam Ečko, jako první písmenko logicky, je teda Elasticsearch. Kdo nezná Elasticsearch, tak je to vlastně NoSQL databáze, která je postavená na JSON schématu a je převážně určovaná k vyhledání, filtrování různým agregacím. Je to vlastně plochá databáze, tím, že jsou to JSONy a je velmi rychlá. Takže je právě ideální na takové různé jako logování, právě třeba na e-shopech, na filtrování, případně i to vyhledávání. Tam asi k tomu není nic moc co dodat. Elasticsearch se výborně provozuje jak jako single node, tak i v nějakém klastrovém řešení. On je na to velmi, velmi dobře uspůsobený. Pak je tam druhý písmenko, a to máme teda L. A to je nástroj, který se jmenuje Logstash. A je to vlastně jakýsi nástroj, který dokáže sbírat logy z různých míst a různými způsoby. To si řekneme později. V základu počítáme teda s tím, že mu dáme na vstupu nějaký soubor, v našem případě teda access log, což je obyčejný plain text, a on ho umí transformovat do JSONu, který mu rozumí ten Elasticsearch. To je velmi důležitý, že opravdu nemu přijde obyčejný soubor, to si ukážeme potom v demo, a on z toho dokáže udělat JSON schéma, který pak vlastně postne klasicky do Elasticsearche. No a posledním písmenkem je K a nástroj to je Kibana. A to je vlastně pohledový nástroj na analyzování, vlastně dělají se v něm dashboardy, dá se v něm vlastně nastavit i index policy.
obecně kompletně vlastně jako manažovat Elasticsearch, ale k tomu my tady jako dneska se bavit nebudeme úplně o managingu Elastiku, ale my se vlastně podíváme, jak skrz tu Kibanu v tom Elastiku vyhledávat, jak v něm agregovat a jak právě díky tomu vytáhnout nějaký ty data z toho, z té Kiban, z toho access logu. Takže máme tady demo jedna, protože těch demíček dneska bude víc. Takže já si tady přejdu do PHP Stormu. Doufám, že tam je aspoň něco trochu vidět. A projdeme si, co tady vlastně mám. Já nejdřív teda tady nejdřív si otevřu Docker Compose, protože to tady mám spuštěný jako ten celý stack v Docker Compose. Je to z toho důvodu, že Docker mám rád a prostě ho používám, kdy můžu. Takže máme tady teda nějaký Docker Compose YAML, kde teda vidíme, jak jsem říkal, máme tady Elasticsearch v nejnovější verzi, mám tady teda nastavené, že běží jako single node, že vyhledává ostatní nody na serverech, mám tady Logstash, opět v nejvyšší verzi a mám tady vlastně na vnesenou konfiguraci, v konfiguraci toho Logstashe. Mám tady lokální na ten a to umístění v rámci v tom kontejneru. Tady je vlastně nějaká složka pipelines, kam se dá vlastně dávat ty Logstash konfigurace. A pak tady má explozovaný porty, ty musí být až pro demo 2. A v neposlední řadě teda Kibanu, kterou tady mám expouzovanou ven. Když se podíváme do toho Logstash konfiguráku, tak vlastně je to velmi jednoduchý konfigurák. Máme tady input sekci, tomu říkám, že na vstupu bude mít soubor ve složce var log po sobota test log a bude ho číst od začátku. Tady mu říkám, že chci, s tím, že ho chci nějak transformovat, nějak modifikovat. Říkám mu, že teda ta message je combined Apache log, to znamená, on ví, jak ho má rozdělit, aby z toho udělal ten výsledný JSON. A na vstupu mu říkám, že to pošleš do Elasticsearche, a ten Elasticsearch na hostovi Elasticsearch v rámci toho dokru. A ještě mu říkám, že založí index, logstash podtržítko a aktuální datum. Takže v tom test logu, já se tady nemám, tak to až potom na tom. Takže tady máme už spuštěnou tu Kibanu. Vlastně ta Kibana vypadá tak, tam mám hodně zvětšený monitor, takže doufám, aby jsme to viděli. Ale je to prostě nástroj takovej docela líbivý. A nás zajímá tady to postranní menu, kde vlastně úplně dole máme stack management. A máme tady index management. A tady už vlastně vidím, že protože já už na tom serveru to mám rozjetý, skrz ten Docker, a mám tam nalinkovaný ten posobota lomeno test log, už mám negovaný. A je v něm pár, asi 17 podle tady toho countu řádků nějakých fakeových dat. A vidím, že se mi teda automaticky, když se to spustilo, tak se automaticky to naskripovalo a založil se mi index logstash a dnešní datum. Takže já vlastně vím, že to je všechno v pořádku a můžu jít do discover, což je na část chyba někde můžu prohlížet ty surový data a on mi říká, že nemám žádný index pattern, podle kterého bych měl vyhledávat. Takže já si ho vytvořím. Mám tady teda jeden index, a to je logstash, takže já mu řeknu, že chci všechny logstashe. I to z toho důvodu, že když to pak mám běžet produkčně, tak samozřejmě každý den mi se vytváří nový ten index a já samozřejmě chci mít všechny pohromadě. Takže mu řeknu logstash hvězdička a on vlastně je zgrupovává dohromady ty data. Next step, řeknu mu, na jakých datách mám datum, aby měl podle čeho vlastně nějakou tu časovou osu. On mi řekne vlastně, jaký property vlastně dává do toho Elastiku, do toho mappingu, což vlastně on rozpoznal, že to je Apache, takže ho tam, než tam doplnil spoustu dat z Apache a tím je hotovo. A já můžu jít zpátky znovu do toho Discover a teď si nejsem jistý, co se stalo. Jestli jsem to založil správně. Malý moment. Index pattern. Jo, jste tady. P -p -p.
Teď jsem teda zmatený, co se stalo. Tak tam zkusíme poslat ještě další data, jestli se to probere. Tak malý moment. Takže tady si pošleme do toho nějaký data. Uvidíme, jestli se nám to ozve, případně to restartujeme. Jak jsem říkal, mně se podařilo si tu VPSku trošku rozbít, takže doufám, že se tomu podaří naběhnout. A už to tady máme, paráda. Takže jsem si poslal nový data a už vlastně vidíme, že mi přišli, vidím tady 18 záznamů. A když zkreju ten graf, tak vlastně tady vidíme aktuální čas a máme tady spoustu informací právě, a tady už to začíná, jo. Vidíme tady to, co jsem vlastně ukazoval i v té prezentaci. Mám tady 404, třeba 404, to jsou fejkový data. Když půjdu někam na konec, tak tady uvidím. Tady někde jsem testoval jiný ty data. Jo, tady zase 44 a tak dále. To si pak dál ukážeme. Tady vlastně po straně vlastně vidět i například, jaký klient IP byly, že vlastně mám 50 na 50 z IP adresy 01 a 03. Stejně tak tady vlastně vidím HTTP version, že 12% bylo z 2 a 1,1 bylo z 1 jedničky. Takže vlastně čistě teoreticky už tohle to už nám něco říká. Velmi jednoduše jsme prostě analyzovali ten náš testlog, teda testlog, ten náš testlog, ve chvíli, kdy tam přijde nový request, tak vlastně ono sám rozpozná a vlastně za chvíli, když si dáme refresh, tak už nám tady vlastně přibyly další. Jo. To je to, co vlastně jako my chceme. Takže to je tak, takže ten logstash čte přímo ten soubor, který má někde nalinkovaný a přidává ho do toho Elastiku, aby my jsme nad ním mohli agregovat. Takže to bylo demo číslo 1 a jdeme dál. A one more thing. Aby toho nebylo málo, tak existuje ještě nástroj, který tam patří do té rodiny tohohle steku, ale nemá písmenko v názvu. A tím nástrojem je nástroj FileBeat. Je to vlastně nástroj, který čte taky logy a odesílá je do toho logstashe. Jak jste viděli vlastně v té původní ukázce, tak tam jsem si nalinkovával přímo soubor konkrétní, což samozřejmě standardně není. Standardně mám několik serverů, v našem případě jsou to třeba desítky, a já potřebuji sbírat ty logy z těch různých serverů. Takže k tomuhle slouží nástroj FileBeat. Ten FileBeat se rozjede na tom konkrétním stroji, například pojmenujeme se ho Web 1, tak na něm si vlastně rozjedu ten FileBeat. Tomu řeknu, aby chat log, ten lokální soubor access log, a posílal ho do logstashe. K tomu právě slouží v tom konfiguraci toho Docker Compose, tady ten port, těch 5044, to je vlastně právě port toho, na kterým ten logstash právě přijímá ten FileBeat. Je to tady vlastně vidět, je to vlastně úplně stejná konfigurace, jediný rozdíl je, že na inputu není v konkrétní soubor, ale je tam právě, že to bude přijímat víc a na tom portu 5044. A vlastně proč to tak chceme dělat, je to z toho důvodu, že on ten FileBeat, tady to vlastně vidíme i krásně na tom obrázku, on čte ty soubory teda a pak je posílá do toho logstashe. Ale on umí čekat. On je posílá v dávkách po 30 sekundách, takže to neposílá, že furt tam není jako trvalá, když máme nějaký hodně náročný web, to není furt trvalá komunikace, je to prostě po těch 30 sekundách. A hlavně si umí popovídat. Když mu logstash řekne, že nestíhá nebo vypadne z nějakého důvodu, prostě ten server logovací umře, tak ten FileBeat ty data nezahazuje. On je furt má a on si drží ten state toho, že to neposlal. A vlastně až ten logstash naběhne, tak on mu to vlastně zase naposílá. Takže to je vlastně velmi safe ohledně, co se týče zálohy těch logů, aby jsme o ně nepřišli. Takže postup je takovej, že na těch webových serverech, vlastně nebo na těch serverech, kde jsou ty přístupy access logy, běží FileBeat
a ten je vlastně všechny sype do jednoho logsteše, který běží v tom ELK steku vlastně na tom konkrétním třeba serveru. No, jo. A vlastně, takže to jsem ukazoval, to je teda takhle konfigurovaný. Bohužel tady to demo nemám, protože, jak jsem říkal, tak jsem mi těsně před prezentací tady pokazila VPS, takže to nemám. Nicméně teda takhle to funguje, že vlastně on se otevře ten port a on to na něj posílá. Zbytek pak funguje úplně stejně. Tady jenom vidět, že mám jinak definovaný index. Jinak je to úplně totéž. Tak, a co tady máme dál? Dál si ukážeme ještě, jak v tom, v té kibaně dělat dashboardy, což je to zásadní, abychom měli rychlý přehled o tom, co se děje. Takže my půjdeme zpátky do té kibany. Tady tady máme nějaký data. Já si tam pošlu ještě nějaký data, tady tam máme víc. Tak, vidíme, že tady přišli a jdeme na to. Takže mám tady nějaký dashboard. Ach, je to můj první dashboard, žádný jiný nemám. Takže dám vytvořit nový a řeknu, že chci vytvořit, panel. A co na tom panelu bude? Agregace. A jaká? Takže jak jsme se bavili, já si chci v první řadě chci vidět koláčový graf a chci vidět, kolik mi lidí chodí z HTTP 1.1 a kolik z HTTP 2. Takže já si tady dám bucket, že chci rozdělit ten graf a řeknu mu, že to bude agregace terms, jsou vlastně nějaké věci ohledně elastiku, a řeknu mu, že to bude dělat nad HTTP version keyword. Tam update a tady ještě musím dát, že to chci group. Ne, já to chci si kolum. Jsem možná zvolil špatný graf, teď tak přemýšlím. Teď jsem se v tom, jo, tady to chci. Tak, takhle, term, a chci HTTP version. Jo, takhle. A vlastně vidíme, že 21 requestů, 87% mi jde z jedné jedničky a pouhé 2% mi jdou z dvojky. Takže vím, že třeba určitě nemůžu jedné jedničku zaříznout. Můžu to uložit a vlastně už na tom hlavním panelu, na tom mém dashboardu, vlastně vidím přístupy za posledních 15 minut, tolik a tolik lidí mi přišlo z těchto těch kódů, takže hnedka vidím, jak se tomu zachovat. Přidáme si další panel, který by mohl být určitě zajímavý, a to je, z jakých IP adres k nám ty lidi přišli. A to si uděláme vlastně velmi podobně. Přidáme si, že chceme rozdělit teď si nejsem jistý, takhle, dáme mu tady, a že to chceme podle klient IP, jo, a vlastně vidíme, že tady máme 12 a 12, máme tady 12 z IP adresy 01 a 12 z IP adresy 03, já to asi můžu uložit, a už tady máme vlastně vedle, takže hnedka vidíme, z jaký IP adresy k nám to chodí. Já když si tady pošlu další data a refreshnu si to, tak to ještě musím tady. Jo, jsem teď vlastně i klikem na ty konkrétní data lze filtrovat. Takže vlastně vidím, že jsem kliknul na 0.1. Teďka jsem to zafiltroval a už třeba vidím, že z 0.1 mi chodí jenom tady na tu jedné, jo, takže to vlastně se dá i takhle filtrovat.
To chci zahodit. Všechno se zase rozdělilo. No a ještě vlastně můžeme si dělat poslední graf, který by nám mohl připadat zajímavý. A to bude zase opět agregace, bude to nějaký vertikální třeba. A řekneme si, že chceme tady po té ose a chceme kód. To je response. Ne, tady ne, tady chceme terms. Tady chceme response, update a vidíme vlastně, že 20 bylo 200, 10 bylo 404 a 10 je 500. A to nám samozřejmě velmi rychle může říct, pokud během dalších 15 minut by nám tady enormně narostly 404, tak najednou prostě víme, že se něco děje. Můžeme na to reagovat. Tady lze ještě vlastně tu konkrétní dataset upravit, že mu řeknu, že má počítat třeba jenom s 404 a ještě s 500. Takhle, 500. 500. A vlastně, když to updateuju, to má být horné end samozřejmě, tak vlastně vidím, že tady mám pouze a jen ty 404, jo, protože samozřejmě by dvoustovky mě jakoby nezajímají. Takže zase save and return a vlastně vidím tady, kolik bylo 404, kolik přišlo 500 a za posledních 15 minut. Jo, takže vlastně můžu si dát i za posledních třeba minutu a žádně to tady nemám. Můžu tady dát dneska a samozřejmě vidím tady to samé, protože tam ty data nemám. Takže vlastně to je to vlastně taková jako stálá analýza access logů, že jsem vlastně schopný velmi jednoduše říct, kolik vlastně lidí mi chodí z jakých IP adres a například kolik chybových chyb tam mám. Vím, že něco je standard, ale když to extrémně naroste, tak vím, že je něco špatně. No a takže to by byla ukázka toho, jak se dají dělat dashboardy v Kibaně a co na nich je možný teda vidět. A my si ještě ukážeme vlastně to, k čemu to používáme my velmi často a já jako vývojář a to si ukážeme tady na dalším slajdu. Než na ten slide přepnu, tak bych ho trošku uvedl. Je to vlastně normální běžný den v práci a najednou z ničeho nic nám začal padat monitoring, že nějaký projekt prostě jde k zemi, takže to je jako nestandardní, to se běžně neděje, takže moje první kroky vedly do nástroje New Relic a v něm jsem viděl něco takového. Jo, z nějakých jako běžného RPM, který tam jako běžně na tom konkrétním projektu je, tak z ničeho nic prostě RPMko vlastně jako několika násobně, desetinásobně, dvacetinásobně vyšší. Prostě z minuty na minuty by se dalo říct. A ten server samozřejmě na chvíli nápor není hned stavěný, takže samozřejmě začaly selhávat nějaký jeho části. No a teď vlastně tady no, tak vidím, že jako nějaký nárůst, ale nevím, jako, co to je a jak se k tomu zachovat. Může to být chtěný, byť teda to schodilo web, ale může to být cílený. A nebo to může být útok, DDoS klasicky. No a k tomu nám právě tady krásně poslouží právě zmiňovaný dashboardy v Kibaně, kdy já se jedním šmahem přepnu do Kibany. Jsem tady nechtěl. Přepnu do Kibany a vlastně tady nádherně vidím za posledních 15 minut na ten konkrétní server byly tak tolikhle requestů a očividně tady jedna IP adresa má opravdu nějaký velký přesah. No takže samozřejmě není jednodušší, než potom ten IP adresu si vyhledat no a zjistíte, že patří marketing mimeru. Takže prostě marketáci na straně klienta si spustili k skrypování vlastního webu, aby zjistili aktuální data a ten web to prostě schodilo. To je samozřejmě jedna z možností, ale taková ta úsměvnější,
Samozřejmě častěji se nám stane to, že to taky máme RPMko, třeba web stále drží, no prostě víme, že je nestandardní, tak se podíváme. Máme tady nějakou ruskou IP adresu, kterou nám samozřejmě poskytovatel dokáže, nebo i my sami si dokážeme zaříznout. A pak samozřejmě není problém. Ale vlastně jsem schopný díky těmto dvou nástrojům, New Relic, abych zjistil, že se jako něco děje nestandardního a právě ty Kybernet a tomu ELK steku jsem schopný opravdu jako v rámci jednotek minut odhalit jako příčinu toho zvýšení toho trafiku a jsem schopný velmi rychle reagovat, což samozřejmě v oblasti e-commerce, kde je potřeba jako na tyhle věci reagovat rychle, tak se určitě počítá. No a to by teda za mě asi bylo všechno. Já se ještě omlouvám, že teda nevyšel tento demo s tím Filebeatem, ale bohužel, jak říkám, byl tam nějaký technický problém, takže já doufám, že i takhle vám to stačilo. Případně, kdyby cokoliv, tak mě můžete najít na Slacku PHPkařů a tam určitě zodpovím i další otázky. A ještě vlastně jednu věc jsem jenom chtěl v rychlosti ukázat. Protože samozřejmě, když ty data, uložím si ten dashboard, když ty data samozřejmě posíláte ze spousty serverů, tak samozřejmě to velmi rychle roste. Takže tady v tom stack managementu je index lifetime policies a my jsme vlastně schopní vytvořit si novou policy a pojmenující třeba logstash. A můžu mu říct, že můžu mu zkrátka říct, kdy on má třeba mazat ty indexy, jo? Že když ten index je starší 8 dnů od něčeho, takže ho může smazat. A zakládá nový po každý, když ten index, jo, tady. Maximum size třeba je 15 gigabajtů, co mě to vyhledalo, a maximum dokumentů je třeba 1000 plácnů nebo 30 dní. Takže on vždycky, když už to přesáhne, tam on si založí nový index a vlastně ty původní uzavírá a po nějaký době on je odmazává. Tím pádem jsme schopni vlastně docílit toho, že automaticky se nám odmazávají ty staré logy, protože samozřejmě těch logů je velké množství a i když máme nějaký 300 GB třeba disk, tak se nám tam vyjde třeba 3 dny. Nám to stačí pro tu aktuální analýzu. Ale takže zkrátka se o to nemusíte starat, lze to nastavit opět v té kybaně a ona se o to stará za vás. A teď už je to opravdu všechno. Díky moc za přednášku. Ráno se stalo. Máme tu otázky, což je super. Já to tady připíchnu, ať to vidí i diváci. Tak, mělo by to tam být vidět. Takže první otázka, kterou máme, má to cenu provozovat sám, nebo mají nějakou as-a-service nabídku, abych nemusel řešit VPSku? Ha, tak to popravdě netuším. Já jsem to začal spouštěl provozovat jenom sám, protože jsme to chtěli jako primárně vyzkoušet. Ale koukám, že Elastic tady má nějaký stack, který tady jakoby, když se podívám přímo na stránky Elastiku, ale to nevím, jestli je jenom Elastic nebo i celý tedy jejich stack. To bych teď kecal. Bohužel to teda fakt, to se omlouvám, ale to nevím. A vlastně to se dá celý spustit v podstatě v Dockeru, ne? Takže v podstatě stačí Ano. mít opravdu cokoliv, na čem to prostě spustím. Jo, A jak jsem ukazoval, jo, opravdu je to opravdu, jsou to vlastně jeden Docker Compose, je to vlastně tři obrazy a minimum konfigurace, jo, tam je vlastně potřeba opravdu jenom Elastic, Logstash, Kibana, nastartuje se to a jede to. Tam jako jediný co, tak je ten správně povírat porty, to vlastně potřeba otevřít porty pro tu Kibanu, případně předvídat nějakou reverzní proxy a otevřít ten port pro ten Logstash pro ten Beats. S tím, že doporučuji samozřejmě to, jako, pokud je potřeba to posílat mimo lokální síť, tak určitě tam je potřeba HTTPS, ale lze tam samozřejmě vygenerovat self-sign certifikáty, protože na oba ty servery vlastně jim jakoby věříte, anebo ideálnější samozřejmě je, pokud je to možný, mít tam uzavřenou nějaký virtual private network,
v rámci těch serverů, kde to vlastně může běžet jenom v rámci té vnitřní sítě a ten port se vlastně vůbec neodevře. A pak to může běžet klidně jako na HTTP. Jo, já můžu jenom potvrdit, že to není nic hroznýho minimálně, pokud těch dat není úplně nějak extrémně moc to provozovat sám. Víceméně setup and forget. Další otázku tu mám. Ten graf s IP adresama, teďka nevím úplně, co přesně myslí dotazující se, jsi měl připravený dopředu, nebo si tvořil za chodu? Tak teď se omlouvám, že taky nevím, jako, určitě dělal jsem to za chodu, nicméně ten graf, co jsem ukazoval s tím útokem těch marketáků, to je náš graf reálný z naší aplik, z našeho produkčního Elastic toho stacku, ale samozřejmě bez toho, ale opravdu tak jako reálně to vypadalo, takhle reálně jsem zjistil problém. A co se týče těch grafů, co jsem připravoval, tak to bylo za chodu, tam opravdu stačí naklikat vlastně pár informací a on to zagreguje z toho Elastiku a vypadnou z toho prostě krásný grafy, kolik IP adres se připojilo v tom úseku těch 15 minut, který je pro tu Kibanu standardní. Jo, přehlídl nebo přeslechl jsem, řešíš ještě nějaký backup logů, nebo se spoléháš na Elk jako na primární a jiný storage pro logy? Takže jako používáš to i pro archivaci? Jak jsem říkal, tak ne. Protože ten konec vlastně, který to možná ještě potom zazněl až po položení té otázky, my ten Elastic Log jako používáme převážně kvůli právě analýze toho typu, že máme najednou nějaký zvýšený trafik, něco je nestandardního, tak abychom se mohli rychle podívat, co se tam děje. Jinak standardně ty logy jsou stále vlastně v té klasické textové podobě, jsou na tom konkrétním serveru a tam jsou klasicky uchovávány pomocí té rotace a archivace a zipování nebo tarování teda v případě Linuxu. Mm-hmm. Takže to máš oddělený prostě takhle. Jo, a v podstatě tam, jakoby, když potřebuješ potom udělat třeba zpětně i nějakou analýzu, tak v podstatě to už kdykoliv naimportovat, jo? Přesně tak. Takže vlastně ty tím ušetříš ty indexy, který si to nemusí budovat. Určitě. Dobře, z otázek je to všechno. V chatu teďka momentálně nic nevidím, takže já ti děkuji moc za přednášku.